Ahoj děti, podíváme se na opakování učiva, číselný obor 0 až 10, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Znázorněte na číselné ose. Co pak máme znázornit na číselné ose? 1, 3, 4, 6, 7, 9. Vezmu si pastelku a jdu hledat, kde leží číslo 1. No i hned za nulou. Označím a zapíši. trojka. Nemůžu ji dát i hned za jedničku. Tady je dvojka, takže trojka tady. Jedničku a trojku už jsem udělal. Čtyřka, ta je i hned za trojkou. Očkrtnu šest. E, I hned za čtyřkou není, tam je pět, takže vynechám. A šest je zde. Očkrtnu sedm. I hned za sedmičkou a devět. To je těsně před desítkou. Tak, mám všechno, ještě si to odškrtnu, podívám se na řešení. Ano, je to správně. Podíváme se na druhou číselnou osu, ale já si myslím, že je to tak lehké, že tohle zvládnete sami.